postupem času teda až si osvojím vlastně nahrávání, nebo jak dělat vlastně tutoriál, jak nahrávat obrazovku, což ještě vlastně neumím, tak vám udělám nějaký tutoriály, až se to teda naučím, ale do té doby bych vás chtěl seznámit i s tutoriálama, které existují, které jsou volně dostupné na internetu, podle kterých se můžete učit. Určitě bych vám měl začít s tutoriálama v češtině, takže jako vhodný tutoriály považuji tutoriály ze už dnes zrušeného fóra, dnes zrušené webovky d-2.cz. Tam byly tutoriály v češtině, byly jich asi 8. Je to vlastně o takovýho v pohodě borca, mladýho, zase všechno srozumitelně vysvětlí, jde krok od kroku a ty tutoriály mají na sebe vlastně návaznost, takže dá se říct, první tutoriál je o seznámení vlastně s pracovním prostředí, čili z workspace, potom jde vlastně přes nějaký jednoduchý funkce After Effects, přes masky, přes animace textu, přes tvorby nějakého pozadí, potom přes práci v 3D prostoru, až po třeba nějaký výbuch vrtulníku a podobně. Jo. Takže je jich tam asi 8 těch tutoriálů, jestli se nepletu. Jak jsem říkal, to fórum už zaniklo, nebo ta stránka, bylo tam i fórum ohledně After Effects, dobrý. Dozvěděli jste se tam hodně věcí. Ale nezoufejte, ty tutoriály jsou přeložený na nové stránce fxshop.cz. Tam, když se zaregistrujete a dáte si tam panel tutoriály D2 Forum, tak tam si je najdete a můžete si je stáhnout. Dalším místem, kde si můžete stáhnout tutoriály nebo spíš podívat, jsou na stránce, kterou považuji asi vůbec jako nejlepší o tomhle programu. Je to stránka www.videokopilot.net. Tuhle stránku nebo spíš společnost vlastní Andrew Kramer, který dělá ty tutoriály. Je to podle těch tutoriálů to fajn borec. Je tam asi přes 100 tutoriálů. Jsou výborně udělaný, jde krok od kroku, srozumitelný to je. Já myslím, neměl jsem s tím problém, uděláte tam, dá se říct, můžete být fakt úplný magor a uděláte profesionální animaci, jo, podle toho. Protože on de fakt krůček od krůčku a vypadá to fakt pěkně. Má to přehledný, mimo jiný má na těch stránkách i prodává i různé pluginy a presety a různé dekorační balíčky, které můžete použít ve své tvorbě. Jsou jak některé jsou na stažení, hlavně pluginy, jiné jsou zase ke koupení. Obsahuje tam třeba, má tam třeba i balíček s namixovanou hudbou, nebo s hudbou, s filmovými efekty, s hudebními efekty, ty se určitě hodí. Takže určitě užitečná stránka, určitě ho navštivte a podívejte se tam. Je tam spousta věcí, hlavně ty tutoriály, o tam doporučuji. A já mám stažený všechny a podle nich jsem se snad naučil to, co jsem se naučil teďka. Co jsem se naučil vlastně dodnes.